Vracíme se tentokrát ke hře, která nevyšla zas až tak dávno, vyšla před 10 lety, jmenovala se Grim Fandango a byl to první takový velký solový projekt Tima Schafera, kterého můžete znát hry jako Full Throttle, to je pro ty pamětníky spíš, a nebo Psychonauts, to je novější. Dnes Schafer dělá na Brutal Legend, ale vlastně Grim Fandango byl takový projekt, který ho povznesl nahoru do těch výšin, do těch nebes vývojářských. Šlo o příběh Manyho Calavery, který pracuje v úřadu smrti, kde přebírá duše zemřelých a transportuje je do podsvětí, do 9. podsvětí. Jenže zjistí, že se děje nějaká divná korupce a někdo šmelí s těmi dušemi a snaží se od nich získat lístky na rychlý vlak, který je do podsvětí doveze hrozně rychle a oni potom musí chodit pěšky. A byla to taková detektivní zápletka, hodně inspirovaná filmy jako je Casablanca, takovými těmi noárovými klasikami a taky architektonickým stylem Art Deco, jako třeba nedávný Bioshock. A hlavně mexickým folklorem, mexickým dnem mrtvých, což je svátek, kdy Mexičané jakoby oslavují své zemřelé předky, nosí cukrové lepky a takové divné kostýmy. A podle toho vlastně vznikly hlavy všech těch hlavních protagonistů. Grim Fandango byla první trojrozměrná adventura od LucasArts, proto na ní byly kladené velké nároky jak na samotnou kvalitu obsahu, tak na technické zpracování. Tu postavičku jste tam nevodili klasicky, jste klikali myší a tam postavička tam došla, ovládali jste ji přes klávesnici, že jste šipkami vodili tu postavičku a když jste přišli k nějakému zvláštnímu bodu, na který se ta postavička, když ten bod byl jakoby aktivní, tak se na něj koukala, jako otáčela vůči němu hlavou, tak stačilo zmáčknout enter a ta postavička sama vykonala nějakou akci. Ku podivu nešlo o engine Scum, který byl předtím používán na dvourozměrných adventurách, protože vývojáři zjistili, že příliš jednosměrně zaměřený a tím pádem nezvládne to rozměrné prostředí. A engine pro hru si vypůjčili z hry Jedi Knight, plus navíc napsali skripty v programovacím jazyce Lua, které potom všechno ovládali. Práce na té hře, reálné práce trvaly 1 rok, ovšem 2 roky byla předprodukce, pak se ho teprve vytvářelo a Tim Schafer kolem sebe měl takovou bandu zkušených vývojářů a grafiků, kteří mu s tím pomáhali a díky tomu má ta hra takový osobitý ráz, nejen tedy v tom příběhu, který napsal Schafer, hra měla tuším 8000 linek textu konverzačního, ale i v tom grafickém vyjádření, které je skutečně velmi originální. Právě jak vidíte ty hlavy a jejich obličeje, tak ty byly snad také jako, nebylo to úplně první, ale jedno z prvních použití odečítání zertů a animace vlastně obličejových podle toho, jak lidé skutečně mluvili. Tady už máme démona, který vozí Manyho ze světa mrtvých do světa živých. Celá hra se odehrávala v 4 epizodách, jakoby kapitolách, které vždycky byly oddělené 1 rokem a odehrávaly se právě o tom svátku mrtvých a Manny se pohybuje z jednoho prostředí do druhého, takže vlastně tady vidíme nejvíc to první prostředí. Teď Manny nastoupí právě do auta a odjede do světa živých. A další každé prostředí bylo pozměněné a graficky úplně jiné. Bylo to trošku jako v Psychonautech, když to hrajete, vlezete někomu do mozku a tam se to odlišuje, tam se to výrazně odlišuje. Tak podobně působil i Grim Fandango. I když to byla velmi originální hra a podle odhadů se říká, že se jí prodalo 500 000 kusů celosvětově, tak ji LucasArts prohlásili roku 2004 za projekt, který jim nikdy nevydělal. Že se sice zaplatil vývoj, ale nikdy ta hra nebyla výdělečná, což je tak trošku osud her Tima Schafera, protože kritika je zbožňuje, inteligentní hráče je také zbožňují, ale nikdy nemají takovou prodejnost jako velké komerční pecky. Přitom Grim Fandango vycházelo trošku kolem toho, co jsme popsali i z filmu Tima Burtona a před 2 lety roku 2006 se dokonce na internetu šířila divoká šuškanda, že Tim Burton bude film režírovat, to samozřejmě není pravda, ale jenom to znamená, jak k sobě mají ty vizuální styly blízko. Dokonce se šířila i šuškanda o tom, že by měl být druhý díl toho Grim Fandanga, ale tyto zvěsti bohužel nezůstaly naplněny, zůstalo jenom u takových těch výkřiků na internetu v těch diskuzních fórech. Co hru jednoznačně pasuje na legendu je také humor, protože ta hra je ukrutně vtipná. Těží z takových jako běžných situací v neběžném světě, které pak zpracovává nějakým způsobem a tomu se smějete, když to znáte. Ku příkladu jste tam mohli vidět kostlivce, jak posiluje, což je trošku nesmysl, že jo, kostlivec posilovat, aby mu rostly svaly, no. No, proč ne? A Tim Schafer vlastně na univerzitě studoval mimo jiné i literární vědy a chtěl být spisovatelem, ale vlastně potom zjistil, že ty herní
návrhy, že herní scenaristika mu vyhovuje mnohem víc díky tomu, že může rozepisovat ty dialogy a dělat s nimi skutečně všechno možné. Mimo jiné právě on je zodpovědný za většinu dialogů v Monkey Islandech, v těch prvních, na kterých samozřejmě Ron Gilbert spolupracoval, ale chtěl mít tu hru trochu vážnější, teprve po nástupu Schaffera z ní udělal takovou komedii, jaká je to dnes. Vlastně v tehdejší době byla Grim Fandango trošku ojedinělá, protože pořád převládaly adventury, kde jste tu postavičku vodili myší a takové ty 3D záležitosti, které nastoupily až potom, vlastně takovým dalším průkopníkem byl třetí díl Gabriela Knighta, tak ty vůbec se vtedy neprosazovaly, nebo vůbec firmy nepřemýšlely, že by je měly dělat. Vzhledem k deklinaci žánru se i LucasArts rozhodli, že nebudou dělat samá Maxe 2 a Full Throttle 2, což měly být také trojrozměrné adventury založené přesně na tomhletom engineu a na tomhletom zpracování. Ale myslím si do dneška, že Grim Fandango zůstává fantastickou hrou s nadčasovým zpracováním, kterou by měli hrát úplně všichni, kdo mají rádi adventury a třeba jim tahle nějakým způsobem unikla.